Takže ahoj, tady Martin Mašek, zdravím tě u novýho videa, vedle sebe mám hodně speciálního hosta, Kubu. Čau. Čus. Čus, kámo. A napsal jsem Kubovi, hele, nechceš se naučit na BMXku a on jasný, takže jdem zkusit ho naučit na BMXu, zkusíme mu vysvětlit pár základních triků, tak kolem pěti a uvidíme, jak mu to půjde. Hnedka první video, první odkaz v popisu, tak tam máš odkaz na video, který jsme točili s Kubou, takže to čekuj a já si myslím, že můžeme jít na to. Takže to čekuj a jdeme na to. Yes. Čiže jako první trik jsem si pro Kubu připravil bunny hop. On jezdí na koloběžce, takže je to jako podobný, ale jako první si zkusíme bunny hop. Takže držte palce. OK. A vysvětlíme to trošku. Je to jakoby podobný jako na koloběžce. Takže prostě zařídítka, bum, zadní kolo vytáháte a zadek jakoby zadní kolo k zadku. Já si myslím, že by mi to mohlo jít. Každopádně kolo je přece těžší než ta koloběžka. Ne asi. Takže uvidíme, jak to půjde, OK? No a ještě to nemá brzdy a Kuba teď, a jak se na tom brzdí? Takže buď nohama vozem, nebo takhle, no. Ale jo, tak jde, bunny hop. Bunny hop. Oh, jo, mega. Ah, jistý. Já si myslím, že na první pokus, libový. Já si myslím, že hodně velká pecka. Takovýhle bunny hop. Když na tom ještě v životě nestál, tak je to jo. Ty jsi tam, kámo, já jsem na kole jezdil trošku. Jo? Před 9 lety jsem na kole jezdil, ale tak jako, že jsem si tady jezdil po parku. Takhle, jen tak po ale pán. To jsem si půjčoval kolo a že žádná jít paráda. Jasný. Takže bunny hop, to bych ti dal jedničku s hvězdičkou. Ty králo, skvělý. A další, co půjdem zkusit, je sjíždět rádius. Zkusíme si tenhle rádius, tamhle ten. A pak jestli budeš třetí, tak bych zkusil i L-ko. OK. A to si myslím, že už budeš biker. Už budu biker na druhou. Jasně. Takže jako druhou věc, sjíždění rádiusu, je to vlastně zase skoro podobný jako na koloběžce, ale na koloběžce jako tam jezdíte rovně a tak, a na kole musíš jakoby trošku došikmat, takhle, aby si neškrtl převodníkem, jsou to malý rádiusy, ale potom na větších by to mohl být problém. Takže prostě normálka rovnováha, pevný ruce, velký bicáky a bum! Vypadá jednoduše, tohle už ne, to nepatří k tomu, že jo? To nepatří k tomu. Patří. Ten půjčet tam. Yes. Tam jdu chytat. Ale to si myslím, že by mohlo jít. Jo. Tak. Oh! Ty vole, dvorec. Dobrý. A on si do toho i skočil, ne, blázen? Já se bojím, vole, abych se tam něco nezaseklo. On ale, si do toho tohle. Skočil. To je větší, ne? To by mělo být těžší. Takže větší rádius teď. On vyskočil i nahoru, chlapci. Ty krávo. To je hodně nice. Fuj. Hej, tak teďka jsem trošku jako... Ty jsi tam skočil jako by i bobuma, víš co, ty jsi jela bude. A bobuma jsem skočil, no. Já jsem se zvedl jenom přední kolo. Easy job. A teďkon to L-ko. Oh shit. Proměníme žezla. Takže jsme teďkon u L-ka, což je větší rádius o něco, ale je to furt podobný jako tamhle ten. Akorát, že tady musíš být trošku víc na přední kolo, aby se ti to nedalo třeba do manuálu nebo tak. Do téhle doby nejsi to neřekl, tak jsem se to vůbec nebál, ale teďka už jsem nad tím začal přemýšlet. To jsem neměl říkat, ale nevadí, ale jinak je to furt stejný. Na přední trošku. Nemělo by to škrtnout, tak okay. Easy sazba, kámo. Easy sazba. Ty králo. On zase přizvedl přední kolo prostě, to nechápu. Blázen. Hodně dobře. Tak to by bylo docela nepříjemný, ale. Ty myslím, že si můžeme vyprdnout na základy. A jít rovnou na 180 v rádiusu si tady zkusíme takový pohoupáníčko. No ono, jak je to menší, tak je to horší. Fakt? No ono je ve většině je to lepší. No tak jo. Najed si jenom trošku jakoby do boku a jenom bunny hop a stočíš se. OK. Ty vole. Tak až se jenom otáčet. Aha. Jo. No počkej, ale já nevím, jak vás pomalím. Já se tady budu kroužit, dokud to nespomalím. Takže to ještě nepomalu. Pojď ještě. Jo. Kámo,
vám byla profická normálně. No to není úplně lehký, ty vole, úplně easy business. Hezky. Myslím, že Kuba to dozabí, protože 180 hnedka na prvním pokus není vůbec jednoduchý dát. Ono to je hodně těžký na ruce, ono to bylo jako fakt těžší. Hodně hezky, ty brdě. Chtěl jsem dát 5 základních triků a tohle už byl sjíždění bunny hop, tohle už byl třetí trik, takže jako, tak dáme možná ještě nějaký pak závěrečný, nějakou třešničku na dortu. Teďko on jako další trik jsem chtěl udělat jako one hand nebo něco, ale Kuba, ne, tak dáme třeba no foot, ne. No foot už je taková pokročilejší věc, tak jdem na no foot. Já se to osobně právě bojím z důvodu, že tam je blbý, že když se netrefíte na ty šlapky, tak prostě si dáte no family jak sveň. Tak to bolí dost, no. Párkrát jsem to zažil a nepřeju to nikomu. Takže jdem, ten no foot budem dělat semka a já to asi nejdřív předvedu. Tak no foot je prostě, že jdeš a uděláš. Jo, akorát na kole, no. Ty, no. Roztažení nohou. Jde a udělá. Yes. A to je všechno, tak já si myslím, že Kuba to dá do 3 pokusů. Jo, já se bojím asi, kámo. Trošku větší rychlost, trošku si tam zkus šlápnout. Jo, a zase skočil do rádiusu, což fakt jako nechápu. To už fakt já jak profi. To jsem se naučil třeba po 3 měsících, co jsem jezdil na kole, že jsem se naučil skákat do rádiusu. Já jsem zapomněl, že jsem dopadl. Já se fakt bojím ty nohy pustit. Já jsem jednou jsem si půjčil kolo, když mi bylo 12 let a jel jsem a chtěl jsem vyskočit z fanboxu a ujelo mi to a netrefil jsem se a rozbil jsem se, takže jsem se teďka dost přecenil, ty vole. Nevadí, ale to skákání do rádiusu je hodně libový, tak teď zkusíme něco lehčího. Ten one hand, yes. Zkusíme one hand. Možná nemusí ukázat, to možná bych zkusil. Okay. To dá Kuba, protože to určitě zná z koloběžky, je to podobný prostě. Vyletíte, pustíte ruku a to je that all. Počítá? No, tak to zkusíš znovu, ale ty vole úplně. Já jsem udělal, ale já jsem udělal jenom. Jo, no, ale tak paráda. Ty vole. Víc nedám, kámo. Víc se bojím. Paráda, fakt jakože hodně hezky. Ale jo? Skáču tam už jak frér, ty vole. Kámo, jako já. Jakože dost. Přemýšlel jsem, co bych jako Kupovi mohl zadat nebo tak. Přemýšlel jsme o bar spinu, jo, ale no. To by bylo moc fakt jako hard. Třeba příště, třeba příště, kdybychom se ještě s Kupou dohodli, tak možná, že by se mu půjčil pak i chránič, protože bez chrániče je to dost hell, se učit bar spin. A napadlo mě, že... Ty vole, no jo, já nemám ani helmu. Do piči, no. Já jsem si to uvědomil. Musíme tar grab, teda last trick, poslední trick prostě, tar grab, dotknutí se předního kola. Jenom prostě vyletět a lítá tam libově, one hand dává libově, takže target podle mě nebude jiný. To si myslí Martin, já osobně si myslím, že to nedám, ale okej. Okay. To nedá ani na kolobyšce možná, tyho, na osobu. Na kolobyšce je to asi i těžší. To je dál, no. Tak jo, no. To zvládneš. To asi kámo nevím. Nedotkala, ty vole. Ty vole. Já jsem se nedotkal. Kal centimetry, ale. Z něho ještě bude biker. Pojď, David. Píču, kámo. Kousíčky. Tapni. Jo. To se ne. Jo, ale už milimetry. Pojď. Dávej. Jenom bu a zpátky. Jo. Vole, já jsem se dotkl. Nice. Shit. Libo, hodně respekt, tyma. Libovka, jak si je. Ty krávo. Jistě, kámo. Nebylo to nic moc, já myslím, že na začátečníka hodně dobře. Jo. Tady, vidíte to? Já jsem to projel tím prstem. Targrev, nejasi. Třeba tu čáru. Libový targrev. Tak jo. Takže tohle to bude všechno pro tohle to video. Já díky Kubovi, že byl u mě ve videu. Já taky díky, kámo. Byl to největší zabiják, nečekal jsem to, že to bude sázet jak po másle. Takže dávajte lajky, odběry, komenty a nezapomeňte první odkaz v popisu video na BMX vs. Scoot. Přesně tak. A hodně velká paráda, takže dávajte lajky, jestli chcete ještě, aby jsme spolu něco natočili. Přesně. A děkuju vám moc, že jste tak přibyli a u dalšího videa. Čus. Peace out.